Vítejte u dalšího dílu našeho Track Racing magazínu. Tentokrát to bude pořádná jízda. Nejdřív vás vezmeme na slavnou Silkway Rally, kde byl za hrdinu Martin Colomý. A pak se ještě na skok podíváme do čínské Šanghaje, kde se jel druhý podnik místního šampionátu. Tam zas dominoval jiný Čech, David Vršecký. Takže je na co se těšit. Držte si klobouky, startujeme. Vítejte v pekle, vítejte na soutěži, která byla letos dvakrát náročnější než celý slavný Dakar. 10 000 kilometrů ve 14 dnech z Ruska do Číny. Jen si to zkuste představit. Bahně, trávě, vodě, písku, zimě i vedru. Start v Moskvě, cíl v čínském Sianu. Tam dorazilo ze 54 posádek jen 39 nejšťastnějších. Kdo to dokázal, byl za hrdinu. A je jedno, jestli vyhrál nebo skončil v poli poražených. Tahle soutěž je o přežití a kdo přežil, ten zvítězil. A tohle je Martin Colomý se svou novou posádkou. Když se před začátkem soutěže tihle kluci procházeli po Rudém náměstí, ještě netušili, že právě o nich se bude mluvit asi nejvíc ze všech. Přijeli sem poprvé s cílem vyzkoušet Tatru Fénix před Dakarem, ale nakonec bylo všechno úplně jinak. Na letošní Silkway Rally už nikdy nezapomenou. Konkurence je tady veliká a moc se na to těším, protože jede tady celá špička, co se potkáváme na Dakaru a jsem rád, že bude s kým bojovat. Měla to být původně jen show ruských kamazů, ale Martin Colomý téhle armádě udělal čáru přes rozpočet. 55 televizních stanic, které přenášely signál do 196 zemí světa, mluvilo prakticky jen o něm. A to tu měl původně být jen jako kompars spolu s Renaulty a Iveky. Všechno bylo nakonec jinak. Svou show začal Martin Colomý hned v první etapě, ve které byl suverénně nejrychlejší. U kamazů je nevěřícně kroutili hlavami a ze stupňů vítězů neslezl Colomý prakticky celou soutěž. Jeho bilance je neuvěřitelná. Ze 13 odjetých etap 3 vyhrál, 3x dojel druhý a 1x třetí. Na stupních vítězů byl celkem 7x. Tohle nečekal nikdo, možná ani on sám. Na trase z Ruska do Číny zažil Colomý snad úplně všechno. Hned ve druhé etapě zapadl v bažině a myslel, že je konec. Ale rval se dál a začal se znovu drápat dopředu. Opět vyhrával a vrátil se do boje o titul. Na co už ale Colomý nikdy nezapomene, byla 10. etapa. Ta byla hodně divoká. Těsně před koncem zjistil, že má defekt na levé zadní pneumatice, ale pokud nechtěl ztratit ruské kamazy z dohledu, musel riskovat a jet dál. Oprava by ho zdržela. Tak jsme se rozhodli, že s ním pojedeme a někde 15 nebo 16 kilometrů před cílem to definitivně řachlo, tak jsme se to snažili dotáhnout, ať to jde, co to jde. A to se Colomému povedlo. Vsadil všechno na jednu kartu a do cíle nakonec přece jenom dojel. Po 3 kolech, na rávku, ale dojel. A dokonce na 2. místě. Pořadatelé nechtěli věřit svým očím.
Tenhle kousek předvedl Kolomi už jednou, před 2 roky na Dakaru, a od té doby se mu přezdívá mistr trojkolka. Myslím, že dobrý, sice to odskákal tady disk, trochu je očesaný auto, no ale to kluci odpoledne dají dohromady a zítra budeme pokračovat a bojovat dál. Pokud jste ještě nikdy neviděli výměnu kola u kamionu, tak se dobře dívejte. Byl to koncert celé Kolomého posádky a v cíli se tleskalo. Ale tímhle Kolomého show na letošní Silkway ještě nekončila. Dojezd po 3 kolech ještě nebyl nic proti tomu, co předvedl v předposlední etapě. To byla akce jako z Bondovky. Uprostřed pouště Gobi v naprosto nepřístupné oblasti mu praskl monoblok řízení. Jeho Fénix se stal neovladatelným. Nemohl dál. Do cíle celé soutěže přitom zbývalo jen pár posledních kilometrů. Všichni mysleli, že je definitivní konec. Je to finish, voláme asistenci, jestli nám ho v nějaké dobré nebo dohledné době dovezou. Naštěstí to Kolomí ale nevzdal. Konec nebyl. Naopak, odstartovala jedinečná záchranná akce, která nemá na Silkway Rally obdoby. Kolomého mechanici se rozhodli dopravit mu monoblok do pouště vrtulníkem. Jiná možnost nebyla. Půjčil jim ho sám ředitel soutěže Chagy. Byly to velké manévry. Vrtulník nemohl v dunách přistát a při schozu 50-kilový monoblok praskl. Takže znovu na základnu pro nový díl a znovu operace schoz. A teď už to muselo klapnout. Jiný díl už k dispozici nebyl. Tentokrát zabalený monoblok vydržel, posádka Tatry ho bleskově vyměnila a do cíle dojela. O 10 hodin později a s obrovskou penalizací ale dojela. Tohle bylo na metál. Po druhé nechtěl nikdo věřit svým očím. Jsme v cíli, bylo to dlouhý, byla to nádherná soutěž. Dostali jsme tam docela velkou penalizaci, ale jsme v cíli, jsme tady, jsme celý, auto je v pořádku, můžeme jít na další závody a když to na budoucí rok bude, tak určitě bychom si to chtěli zopakovat, protože jsou to moc pěkný, je to moc pěkný závod. Celkově skončil Kolomí sice po akci pouštní bouře až na 11. místě, ale stal se jednoznačně největším objevem letošního ročníku. Český ekipáž, komanda Tatra Bagira Racing, Martin Kolomý, Jiří Stros i Michal Ernst. Hrdinové. I takovou přezdívku dostala posádka Tatry. Jen oni dokázali konkurovat ruským Kamazům. Renaulty a Iveca neměla vůbec šanci. Kde ostatní končili, oni začínali. A to věděli i organizátoři. Takže v cíli dostali skutečně metál. Za odvahu a 3 vyhrané etapy. So we give you a special prize for your will to win it. Because you are the elephant to be in a podium. It's the smallest one, but anyway, you earn it, absolutely. Martin Kolomý! Tímto závodem to nekončí, máme před sebou Dakar a spoustu dalších jiných závodů, který v rámci testování určitě objedeme, takže určitě budu rád, když budete všichni fandit a děkujeme za podporu. Všem bylo jasné, že nebýt smůly na závěr, byla by Tatra na stupních. Přesto zkušenost k nezaplacení. Příprava na Dakar se povedla. V soutěži kamionů byl z Čechů ještě i Aleš Loprajs. A i ten začínal se svou královnou Tatrou s velkými ambicemi. Čeká nás, věřím, že velký zážitek a velmi těžký závod, protože 10 000 km je opravdu velká porce i pro nás, kteří jezdíme tyhle maratonské soutěže. A byla to opravdu velká porce. Loprajs se stal jedním z největších smolařů letošního ročníku. Skvěle začal, jenže pak i rychle skončil. Hned v první etapě dojel druhý. Zápětí přišly technické problémy a on věděl, že cíl asi neuvidí. Pak se ještě Loprajs pokoušel několikrát dostat opravenou královnu na trať, jenže ani to nevyšlo. V 9. etapě skončil definitivně. Dělal, co mohl, ale technika byla tentokrát nad jeho síly. Tak snad příště.
A takhle si užíval vítězství letošní šampion kamionů Silkway Rally Rus Dmitrij Sotnikov. Nastupních vítězů byly podle očekávání jen samé Kamazy. Velká gratulace. Drama to bylo i mezi automobily. I tam končili favorité. Takhle třeba dopadl pětinásobný mistr světa Francouz Sebastian Loeb. Cíl neviděl. Auto rozbil na maďaru. Nejrychlejší byl mezi auty nakonec Loebův krajan Depré. I on jel na Peugeotu. Obhájit titul si strašně přál a nakonec se mu to i povedlo. Palec nahoru. Silkway Rally 2017 nesklamala. Byla to show od začátku až do konce. A na české piloty už tu nikdo nikdy nezapomene. Tak a pokračujeme. Kulisy jsou jiné, ale kontinent jsme nezměnili. V Číně zůstáváme. To není Brad Pitt. To jen David Vršecký rozhazuje v Šanghaji čepice svým fanouškům. Přijel jsem na druhý podnik místního šampionátu a protože ten první suverénně vyhrál, byl tu za hvězdu a užívá si to. Vršeckého doplnil v Šanghaji ještě Adam Lacko a tahle česká dvojka byla na trati k nezastavení. Domácí si vůbec neškrtli. Vršecký na své Tatře oba závody vyhrál a Lacko byl jednou druhý a jednou třetí. Je to prý ale jen tím, že on Tatru nemá. Zlá slovíčka. David se stal šampionem a já jsem vlastně v prvním závodě, kdy jsme se honili docela s Davidem, udržel jsem druhé místo, Davida se mi nepodařilo předjet. V průběžném pořadí jsem na druhém, takže jsem velmi spokojen. První závod pro mě byl poměrně jednoduchý, já jsem startoval z prvního místa. Druhý závod byl trošku složitější, kde tam byly trošku problémy na startu, že tam někdo zachrápal. Já ho nemohl předjet, protože byli žlutý, takže mě všichni hrozně ujeli. Díky týmu za přípravu auta, super závod, super víkend. Vršeckého v Číně ještě letos nikdo neporazil a tak je logické, že místní šampionát suverénně vede. Lacko se po Šanghaji posunul na druhé místo. Už teď je tedy jasné, že o korunu krále si to rozdají v posledním třetím podniku právě tihle dva. A Track Racing magazín bude samozřejmě u toho. Naschledanou příště.